za tu dobu, co jsem v klubu, tak se můj biznis posunul zase o další kroky dál. Je to o tom, že si tady předáváme ty zkušenosti a know-how, který není úplně veřejně nikde dostupný, a stačí tady dostat jednu, dvě myšlenky a pak to vlastně integrovat do toho biznisu a může to člověka posunout o strašně velký kus dál. Tyhle ty naše hromadné nebo skupinkové setkání s Pavlem jsou skvělé, protože můžeme sdílet ty naše zkušenosti a to stejné naladění a to nadšení hlavně do toho našeho biznisu, který se prolíná těma různýma oborama, ale ve finále si máme všichni co předat. Pavel je skvělý mentor, protože má opravdu nacucaný ty informace i z toho zahraničí. Má široký rozhled a umí to skvěle i těm lidem jako předat a odprezentovat. Na těchto živých setkáních s Pavlem a s naší skupinkou je vlastně skvělý to, že spolu neřešíme jenom ten biznis, ale máme i společné výlety a společný čas strávený a vlastně můžeme diskutovat i o osobní stránce, o životě, a můžou tady vznikat nová přátelství.